Ale ty jsi jeden nádherný film natočila taky se dvěma komičkami. Vy jste byli taková komická Trojka. Trojka. To byl souboj. A co je na tom kocouzení, když to chtějte si, a když to chtějí. Já jsem tě říkal, že se kudíje. Dobře. Já jsem tě říkal, že se kudíje. Že s inteligentem asi člověk neví, co žije. Mně to budete povídat. Holky, já musím... No, řekl si, to byl souboj, ale on to vůbec žádný souboj nebyl. Je pravda, že Zdeněk Podskalský, který režíroval ten film, potom často vypravoval, jak se třásli, když jsme poprvé v této trojici přicházeli na plac. Byla to scéna v té hospodě, kde se scházíme s trojicí těch zedníků a točila se jako první v tom filmu. A všichni měli hrůzu, že nastane skutečně ten souboj, to souboj komiků, komiček v tomto případě, ale nic takového se neodehrálo. Naopak tam hned nastala situace, kdy já jako o hlavu větší než ty dvě Jiřinky, Jiřinka Jirásková a Jiřina Bohdalová, jsme měli zasednout ke stolu, jim aranžma určilo takovýto sezení v tom nízkém divanu a já jsem dostala židli, čili ta moje vejška ještě víc jako najednou narostla, oni měli hlavy až u stolu a začali jsme se tomu soukromně smát, ale v zápětí, protože jsme naopak pracovali v nečekané harmonické souhře, jsme si z toho vytvořili vtip, gag v tom filmu a všechny tři jsme to velice, velice nadšeně dávali dohromady, aby z toho vznikla taková ta krásná situace, kterou si můžeme pustit. Sedni si. Já sedím. Ona sedí. Ty sedíš. My taky sedíme. Hele. Podívejte se, ale nenápadně. Opatrně, tamhle. Tedy jestli ty tři jsou tady sami. To jsou oni. Já vím. A dívají se na nás. No to muži dělávají, když dámy někam přijdou. Co tam nekoukej? Co tam nekoukám? Co budeme dělat? No to se teda dívejte, dívenky. Děkuji vám. Přání budete mít. Pane. Jeden, třikrát kávu. Ano, prosím. Tak sirky. Mně se to zasekne nějak. Nemáš nůž? Co to děláš? Chceš kouřit? Vím, co dělám, dívej se asi. Tak já jdu na to. Ty ne, ty jsi děsnej hřebec. Prosím. Děkuji vám. Smím? Opravdu vám děkuji, pane. Antonín Architekt Skopec. Těší nás, pane architekte. Vidím, že galantní mužové ještě nevymřeli. Nebojte se, že vám s tak rozkošnou věcičkou uteku? Kdybych měl jistotu, že to dámy nebudou pokládat za samozřejmost, věděl bych způsob, jak si ten zapalovač nejlépe ohlédat sám. Mohl vědět jak? Prostě přistavit náš stůl k vašemu.
To je plán hodný architekta. My se s kolegyníma ještě poradíme, že? Jistě, že. A věřím, že ji shledáte zajímavý. To byl souboj Titánek.